Zdravím vás u svého dalšího videa. Přináším vám první várku dat z mého testu zatím 15 tuškových baterek. Na úvod zareaguju na jeden častý e-mailový a facebookový dotaz. Pokud chcete moji tvorbu podpořit, tak mi bohatě stačí, když si vypnete adblock. Reklamy jsou můj jediný zdroj příjmu z těchto videí, který mi aspoň částečně vykompenzuje hmotné náklady na mou tvorbu. Říkejme tomu třeba donate v rámci zachování důstojnosti. Asi před 3 lety jsem dělal obrovský test baterek. Bylo jich celkem 37 vzorků a já je testoval při 4 vybíjecích proudech. Měřil jsem jejich vnitřní odpor 2 metodama, který jsem potom průměroval. A alkalické baterky jsem pak ještě znova nabíjel a testoval, co dají. Jenže, když byla většina testů hotová, jsem zjistil, že ta zátěž, která mi tehdy vynášela i grafy do PC a do CSV souboru, tak ta zátěž občas náhodně vykazovala chybu a ta nebyla vůbec zanedbatelná. Největší chybu odhaduju na 70%, nejmenší zjištěná chyba, na kterou jsem přišel, byla asi 30%. Dodneska nevím, co tu chybu vlastně způsobilo, každopádně ta chyba se objevovala jen při malých proudech. Možná malá přesnost šantu, nebo naprt operák, co z něj byl rozdíl, nebo to bylo otevřeným oknem, těžko říct. Každopádně tenhle ten velký test, od kterého jsem si dost sliboval, ten jsem se prostě rozhodl ukončit. Protože jsou jeho data velice nespolehlivá, což je taky důvod, proč jsem vám schválně nedal žádný screenshot, nic takového, abyste z toho náhodou nějaký data nebrali. Prostě ty data jsou nespolehlivý a často nepravdivý, tak je ani nebudu zveřejňovat. Z tohohle toho jsem byl fakt zklamaný a tak mi dost dlouho trvalo, než jsem se rozhodl to udělat znova a lépe. Technologie. Zátěž, která tento nový test měřila, proto jsem si ověřoval přesnost v chladnu a v teple, a to jak s teplýma odporama, tak se studenýma. Chyba se vejde do 2%, ale kolem 12 A proudu už se přehřívaly šanty a toto chybu zvyšovalo. Proto jsem na ty šanty taky dal chladič, ale tenhle ten test nemá 12 A, tam je maximálně 1 A, takže na to vůbec nemá vliv. Uchycení baterie. Baterku jsem uchytil do jednoruční svěrky a jako kontakty jsem použil plochý měděný zapletený lícny. Ty krásně obejmou poli baterky a vytvoří perfektní kontakt. Měření vnitřního odporu provádím Kelvinovou 4-vodičovou metodou, kde z jednoho konce tahám 1 ampér a na druhém konci měřím napětí. V podmínkách, kde jsem, je to asi nejlepší řešení. Nevyžaduje, abych někde jinde měřil odpor a jinde kapacitu a můžu s tím dělat opravdu vše. Vychází to z mých zkušeností z předešlého testu, jak skončil blbě, kde jsem s tímhle docela experimentoval. Tehdy jsem si nejdřív na baterky udělal takový držák z merkuru, ale ta ocel kdo ví jak dobře nevodí a navíc musel co chvilku dotahovat matičky, takže druhá generace byl výsuvný francouzský klíč. Ten měl hliníkový styčný plochy a dost se podobal mýmu aktuálnímu držáku z jednoruční svěrky, jenže ten francouzák měl několik kilo, aby měl dostatečný rozsah pro nějakých 5 cm a jeho utahování nebylo zrovna nejpohodlnější a dokonce se i časem povoloval, mně přišlo. A tak jsem ho nahradil takovou šachtou s přítlačnou pružinou s mosazným kontaktem pro měření kapacit a vnitřní odpor jsem měřil tak, že jsem bryskně připájel 2,5 drát k ploškám baterie. Bylo to zdlouhavý, ale tehdy moje vize výsledku byla silnější. A o to víc to potom zabolelo, když to nedopadlo. Tohleto nový řešení se svěrkou je jednoduchý a rychlý. Když jsem měl asi 75% testu hotovo, tak YouTube kanál TO220 vydal video, kde oznámil, že taky bude dělat podobný test. Takže na něj dostanete odkaz na konci, až ho vydá. Sranda je, že ho napadlo to samý, použít jednoruční svěrku. Aspoň nejsem sám, akorát nevím, co tam měl použít jako plošky, to jsem neskoumal. Měření parametry. U baterií jsem měřil jejich vnitřní stejnosměrný odpor při 1 ampéru a dále jsem měřil kapacity při vybíjení do 0,7 V a to při proudech 100 mA, 250 mA, 500 a 1000 mA. Tohleto pokryje celý spektrum spotřebičů od foťáků po nějaký slabý LED svítilny. Bohužel se v dnešní době nevyhneme tuškovým baterkám stále ještě, takže to pořád ještě musíme řešit. Zde na tabulce vidíme, bohužel jsem tam nezohlednil cenu, protože u některých baterek se cena strašně vyklala, prostě ta baterka stála všude jinak, ale můžeme si z té tabulky vyčíst, že v podstatě z alkalických baterií měly nejvyšší kapacitu
Kaufland Switch On a novej Aerocell z Lidlu. Co je docela zajímavý, tak Lidl teďka prodává nově baterie Tesla, který už třeba předtím prodávala Česká pošta, jo, jenomže ty baterie Tesla, oni jsou dražší. Chvástají se, jak jsou lepší, jenomže si můžeme všimnout, že oni i při vysokým, i při malým proudu prostě mají menší kapacitu. Jejich vnitřní odpor je 225 mΩ, kdežto ten nový Aerocell má 141 mΩ, což je opravdu, ten Aerocell je prostě lepší. Jo, takže ta Tesla v podstatě nevím, proč ji Lidl prodává, nevím, co z toho mají. Co bylo docela zajímavé, bylo zařadit ten Everready Super, což je vlastně zinko-uhlíková baterie, která ve všech aspektech byla úplně hrozná. Měla 10x větší vnitřní odpor než nikl metal hydridový Tronic černý 2400 mAh a v podstatě žádná z těch kapacit nestála za nic. Ale u těch zinko-uhlíkových se mě docela líbí, že mají relativně dlouhou skladovatelnost, že oproti alkalickým nevytečou. Hlavně když jsou vybitý, tak nevytečou. Nebo minimálně nemají ty tendence. Co bylo docela zajímavý, ten Albert Clever, ten vypadal, že bude tak nějak normální, ale dvě baterky ze čtyřech mě pořídili vytýct sami od sebe. Byly nabitý, byly v šupleti a prostě vytekly. Takže Albert Clever, nekupovat. Vytejkaj. Minimálně ta šarže, kterou mám já, vytekla a to je expirace 2.25. Můžeme se taky z toho všimnout, že vlastně Nymháčka v podstatě jsou globálně, se dá říct, vítězi testu co do vysokých proudů. Jejich nízký vnitřní odpory, ať už to je 51 mΩ u černýho Troniku, který je vlastně novější, nebo u toho staršího stříbrného, který je o chloupek starší, tak i u toho Panasonicu 19 mAh, který se nechvástá žádnýma proudama, ty baterky prostě mají malý vnitřní odpor, takže jsou schopný dát větší proud. Dost nám to ukázaly i ty změřené kapacity při 1 ampéru, kdy vlastně ty baterky de facto nebyly tak přetěžované a ten proud dali úplně s přehledem. V podstatě se dá globálně říct, když chceme tahat ampéry, koupíme si nabíjecí baterie, což platí i o častým používání, protože kupovat alkalický neustále furt dokola a dokola se prostě nevyplatí. Pokud chceme například trošku delší skladovatelnost, tak ty Nymháčka mají docela samovybíjení, takže tady bych sáhnul buď to po Kaufland Switch On nebo novější Aerocell z Lidlu, který se prodává v takových papírových krabičkách po 8 kusech. Takže ještě než skončíme, chci jenom říct, že tohle to je de facto test 1.0 a samozřejmě v budoucnu budu zase syslit další a další vzorky baterek. Například tady nemám žádnej Duracell, když to v tom původním testu byly snad troje Duracelly. Jo, mám tady jenom polovinu Vart, možná třetinu, tady vlastně existují a tak dále a tak dále. Ty Varty obecně mě docela zklamaly, i ta High Energy má úplně hrozný vnitřní odpor a ty kapacity nemá kdo ví jaký ani při tom vysokém, ani při tom nízkém proudu. A musím říct, Varta mě hodně zklamala, prostě nestojí za ty peníze vůbec jí kupovat, jsou to hrozný baterky. Co se ještě nevyplatí, jsou GPčka. Obecně, ať už to jsou alkalický GPčka, nebo ať to jsou nabíjecí GPčka, mám s nima hrozně blbý zkušenosti. Alkalický vytejkaj, furt, imrvére vytejkaj. Jo, opravdu, nevyteklý alkalický GPčka, toho je docela zajímavý najít. A jejich nabíjecí baterky, tak ty vám chcípnou do 5 let, s tím počítejte. Jo, prostě opravdu mě GPčka nevydržely nikdy dlouho. Ať už to byly ty 2700, 2500, nebo ty původní 1500, nebo 2400, nebo co to tehdy bylo. Prostě žádný baterky mě od nich nevydržely díl než 5 let, ty nabíjecí. Takže GPčka nikdy nekupovat. Tak to by bylo z dnešního testu všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že vám to pomůže například při výběru nějaký výhodný baterie do nějakého, já nevím, autíčka nebo nějakého ovládání dálkového nebo nějaký lampičky na kolo a tak dále, které jsou právě ještě stále napájený dnes už zastaralejma tuškovejma alkalickýma nebo nikl metal hydridovýma bateriema. My se uvidíme u nějakého dalšího videa, případně pokud si počkáte, tak u testu verze 2.0, který teda vás musím zklamat, nebude ani za týden, ani za měsíc, bude to díl, než to všechno schrastím a zatím naschranou.